Ahoj, děti, podíváme se na stranu 23, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Obrázky to je, jako kdyby to byla nějaká výkladní skříň. Pojďme si udělat zápis, co v té výkladní skříni je. Takže je zde sukně. Sukně A. Ta stojí 420. Korun. Je zde halenka, halenka a ta stojí 310 korun. Je zde klobouk, klo, klobouk a ten stojí 230 korun a ještě jsou zde kalhoty. Kal, Ho, ty a ty stojí 870. 70 korun. Tak, pravítkem. počítá. počítat. Posuneme stránku. Ačko a přečteme si úlohu A. Po nákupu sukně jít se zůstalo 50 korun kolik korun měla naspořeno před nákupem trochu si to znázorním Jitka šla do obchodu a koupila si sukní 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 za 420 korun tak ale ještě jí v peněžence zůstalo 50 korun čili mě zajímá a já to nevím v tuto chvíli, kolik měla před nákupem. Takže měla 420 korun na to, aby si koupila tu sukni, a ještě i v peněžence po nákupu 50 korun zůstalo. Takže 420 plus 50 rovná se, no to je jednoduché, to je jako 42 desítek plus 5 desítek, 42 plus 5 je 47, 400. 70 korun. Tak podívám se na odpověď. Jít se... Já Jítka měla před nákupem. Takhle. Jítka měla před nákupem naspořeno 470 korun. Nezapomeňte, že budete psát odpověď, aby tady byly jednotky. Tak, to je Ačko. Jdeme na B. To je také o jitce. Ne, to je o Verče. Kolik má Verča naspořeno jestliže jí na nákup klobouku chybí 90 korun. Takže Verča by se ráda koupila klobouk a ten stojí 230 korun. No, jenže ona nemá 230 korun, jí chybí ještě 90 korun. Tak, a kolik ona teďka ještě má, kolik je ta neznámá část. Čili já od té ceny klobouků odečtu to, co jí ještě chybí. Tak, jak to udělám? 230 minus 90. Tak, to vememe také pamětně. Přes celou stovku. Bez 30 jsem na 200 a 90 to je minus 30, minus 60, 200 minus 60, 140. Čili verča má v tuto chvíli připraveno 140 korun. Podíváme se. Verča má naspořeno 140 korun. Bezvadný. No a podíváme se na úlohu C tady je. V obchodě zdražili kalhoty o 60 korun. Kolik stojí nyní? Takže tentokrát je to o kalhotách. Kalhoty stojí 870 korun. 870 korun a zdražili je. To znamená, že k ním ještě přidali. Byly nějaký dobrý kalhoty, že je zdražili. Ještě 60 korun. No a kolik stojí teda, dohromady. Čili ta cena plus to zdražení. 870 plus 60. Takže to uděláme zase rozkladem přes celou stovku. Oh, to je 900, kolik mě chybí do 900? 30. Takže 30 a ze 60 ještě musím 30, 30 a 30, takže 900, 930. No, takže tyhle ty kalhoty, ty luxusní kalhoty stály 930 korun. Kalhoty nyní stojí 930 korun, bezvadný. Tak a ještě tady je, k obrázku vytvořte další úkoly. No, já si myslím, že tady vůbec nebyl žádný úkol o halence. Tak můžete něco podobného, že někdo kupoval, zůstalo mu nebo mu zbylo, nebo něco zdražili nebo zlevnili. Záleží na vás.